Ahoj, já vás vítám u našeho dalšího videa, ve kterém bych vám chtěl říct, jak jsem nakonec s GLčkem spokojený, první kilometry, jak se s ním jezdí, jak vypadá, pojďte se na to se mnou podívat. Tak, teď, jak jsme si slíbili, něco k těm údajům k tomu vozidlu. Je to teda GLčko 350 diesel elektro, kdy vlastně to má zabudovanou baterii, která je zhruba velká 31 kWh a umožňuje v létě uváděný dojezd až 100 km čistě na elektřinu. Zatím jsem to měl v období od podzimu do jara, takže ta moje zkušenost přes tu zimu je taková, že je tam dojezd čistě na tu elektřinu tak cca 60 km. Tohle auto bude primárně určeno pro ty, co mají doma fotovoltaiky, protože těch spotřeb, jak jízdy na diesel, tak na elektřinu, abyste dosáhli vlastně to, co uvádí výrobce, tak musíte tu baterii nabíjet. Pokud nabíjet nebudete, tak samozřejmě auto bude jezdit na naftu, ale ta spotřeba se tam bude pohybovat minimálně kolem 7 litrů. Jo? Záleží, jak s tím budete jezdit a kde. Pokud nějaký dálniční kilometry,
tak určitě se budete pohybovat tak v řádu kolem 7 litrů. Abych opravdu řekl, už se v létě moc těším na to, až si budu moct otevřít tu panoramatickou střechu, která tady je, protože se mi hrozně moc líbí. Nikdy jsem to u auta neměl, takže uvidíme, jak to bude vyhovovat. Pojďte se mnou podívat, jak to vypadá, jestli to můžete celý otevřít. Tak dále je auto vybaveno vzduchovým podvozkem, Airmatikem, takže pojďme si zkusit to zapnout, jestli se nám auto zvedne. Tak, už to seplo, už by se mělo začít zvedat teďka. Jo, vidíme to vlastně i na tom videu, jak to jde nahoru. Tak, teď už jsme na maximum nahoru, co to jde, jo, takže vidíte, že opravdu se to zvedne docela dost nahoru. Samozřejmě tohle je jedna z možností, kdy to dáte úplně nahoru
Pak jsou tam ještě možnosti, že to vrátíme zpátky do toho komfortního nastavení. Takže auto si sjede zase zpátky. Tak, teď se nám vrátilo do komfortního nastavení. A je tam ještě možnost dát si ho ještě níž, tak to zkusíme ještě. Tak, to jak jsem říkal, že podvozek se dá dát ještě níž, tak to nejde u stojícího vozidla, ale jde to v případě, že si to přepnete na režim Sport, kdy vlastně auto si nastartuje a teď se nám ten podvozek bude snižovat níž. No a je tady ještě jedna věc, která se mi docela líbí, kterou ocenějí lidé menšího vzrůstu, že když to auto bude takhle vysoko a budete něco nakládat do kufru, tak tady máte tlačítko, který když zmáčknete, tak se vám vozidlo takhle pěkně přikrčí dolů. Jo, tím se vám sníží ta nakládací hrana tady a můžete dát věci do kufru a pak to vrátíte zase zpátky. Jinak teda musím říct, že na jízdu v tom se zvyká krásně. Pojďte se mnou podívat, jak. Doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. No a co říct na závěr? Snad jenom to, že na to auto si velice rychle zvyknete. A teď, když začínají sluneční dny, kdy opravdu ho nabíjíte jenom z té fotovoltaiky, tak ta jízda s ním je potom ještě větší radost. Já se s váma loučím, děkuji vám za sledování a třeba u dalšího videa. Mějte se krásně, čau.